Anche poi fotografovano tréninky. To jiného pro jedno. Καλησπέρα σε όλους. Zdraví vám všichni. Αύριο είναι ένα σημαντικό παιχνίδι για την ομάδα μας, σίγουρα όσο είναι σημαντικό και για την ομάδα της Jablonec. Zítra je důležitý zápas pro oba týmy. Σίγουρα βάσει του πρώτου παιχνίδιου το Αποέλ έχει έναν Ξέρουμε ότι η ομάδα του Αποέλ είναι πολύ αδύνατο. A jo, vytáli kameny. Výběra jsem šel, bohužel 1-3. Hrozně mě to mrzí, pro fanoušky to přišli, pro všechny, protože my jsme rok na to makali a bohužel dneska jsme na ně neměli ani náhodou. Třeba nehrajeme dobře, ale sezónu jsme hráli i dobrý fotbal, hráli jsme o titul a tady vlastně jsme nepřitáhli. Tenkrát se mi stalo úplně rád, než jsme chtěli a prohrál to, co mu vlastně znamená nějaký protiútoky, drží klíč a věděli, že na 3 předávky jsou schopni se dostat do brankových příležitostí, které dneska jako proměnili a spoustu dalších ještě zahodili, takže ten výsledek je spravedlivý a krutý září. To rozumím, člověk by si to neřekl, protože rozumný člověk studuje kyperský fotbal a ví, že ty týmy jsou dávno před námi, tak má je